Ahoj, já vás všechny moc zdravím a dnešní video bude povídací a bude to na téma cestování vlakem. Vždycky, když na Instagramu ukazuju, že nás takováhle cesta vlakem čeká, tak mi přichází hodně dotazů na konkrétní věci, ale celkově i na to, jestli bych nechtěla právě sdílet tipy na to, co brát sebou, jak se na tu cestu připravit, jak to vlastně celý funguje a podobně. My teda s Andreasem nejezdíme žádný šílený trasy, ale zase je to jako v měřítku jak pro koho. Jezdíme teda trasu Praha-Opava nebo Praha-Ostrava, záleží potom na nějakým dalším spoji, ale řekněme teda Praha-Ostrava. No a úplně první cestu vlakem, jenom my dva, já, Andreas a vlastně i celkově první cestu vlakem jsme podnikli, když mu bylo 10,5 měsíce, bylo to teda loni v létě. No a do té doby jsme vlastně tady tuhle trasu k mojim rodičům jezdili autem, ale není to ono. Není to to nejpohodlnější, prostě když člověk jede autem, tak se snaží celou tu cestu naplánovat tak, aby aspoň část cesty byla na ten spánek a stejně mě to vždycky bralo jako hrozný nervy. Myslím si, že teď, když už je Andreas starší, tak celkově ty cesty autem zvládá líp, ale tady tahle cesta, která prostě trvá něco kolem 3,5 hodiny, tak autem to není vyloženě něco, na co by se člověk jako s tím dítětem těšil. Ale musím teda říct, že tím vlakem už to je něco, co já si užívám a užívá si to teď i Andreas. Vlastně teď zítra má rok a půl, takže už z toho má opravdu takový dobrodružství. No ale zpět na to, když jsme tím vlakem jeli poprvé, tak byl to pro mě docela stres, protože jsem se snažila si v hlavě co nejvíc tu cestu představit, naplánovat. Samozřejmě, myslím si, že tohle vám řeknou všechny mámy, i podle těch zpráv to soudím, tak největší stres vlastně máme z toho nastupování do vlaku. Protože máte kočárek, máte teda nějakou tašku, máte dítě v tom kočárku, který tam třeba nechce sedět. Teď samozřejmě přijede ten vlak, čekáte třeba, kde bude vagon, když to nevíte dopředu a podobně. Takže je to hodně. Já teda budu takhle při tom povídání dávat různý ty tipy. Já jsem si nedělala žádnou osnovu, budu to brát takhle, jak mě to napadne. Ale teda určitě, co bych řekla, co bylo velice důležitý, tak začneme tím, co je vlastně v celkově v těch přepravních podmínkách pro to, když vy cestujete v dětském kupé. To je ještě důležitý říct, my teda s Andreasem jezdíme regiojetem a regiojet tam má dětské kupé. Co to znamená dětské kupé? Já vám tady zase dám, vždycky budu dávat v průběhu nějaký fotky, když budu povídat. Dětský kupé znamená to, že je to kupé, v kterým je 6 sedaček, doufám, že se nepletu, je to 6. Uprostřed je volný prostor s kobercem, je tam dětská taková sedačka a je tam televize, plus tam skoro na 90% vždycky bývá ještě box s kostkama na hraní. Tohle je teda to dětský kupé. Dětský kupé neznamená, že k němu máte prostor pro kočárky. To je takovej jako menší, hodně důležitý detail. Teď se teda dostáváme jakoby k těm přepravním podmínkám. Tak vlastně v přepravních podmínkách je, že kočárek vám přepraví, pokud ho můžete složit. Což když máte kočárek s korbičkou, máte ještě miminko, který nesedí, tak možná korbičku sundáte, dá se ten podvozek nějak složit, ale je to takový jako sporný. Já jsem zažila už několik situací v tom vlaku, záleží vždycky, na koho narazíte. Může se stát, že bude úplně plný kupé, budou tam 3 maminky, každá bude mít kočárek a jste prdeli. Protože ty děti už se tam pak nebudou mít kde hýbat, je to i takový nebezpečný. Zažila jsem maminku, která si tam prostě vyhádala to, že kočárek jí nechali na konci toho vagónu, což ale personál říkal, že nesmějí dělat z důvodu bezpečnosti, z důvodu požární bezpečnosti, že by vlastně zatrasili tu únikovou cestu, ale podařilo se to paní vyhádat, takže to je takový, je to sporný. Já teda pro svůj klid bych doporučovala prostě cestovat s kočárkem, který se dá poskládat. Já teda tady na tyhle naše cesty si vždycky beru kočárek, který jsme měli i na dovolenou vlastně do letadla, který se dal složit do velikosti příručního zavazadla. Je to kočárek od značky Petit Mars, nechám vám dole na něj odkaz, tady vám dám zase nějaký fotky. Je to kočárek, který když složíte, tak ho můžete dát klidně do toho prostoru, co je nad hlavou, lehce se dá zasunout pod ty sedačky, prostě
prostor vám tam zabírat až tak nebude, takže tady s tímhle já jsem na ty cesty spokojená a je to něco, co mě nestresuje. Takže určitě promyslet si, jaký kočárek si vezmete, protože jak říkám, je to vždycky o lidech a nechcete, aby nastala situace, že budete řešit, že vám prostě nepřepraví kočár. Další otázka je taková, jestli vy do toho dětského kupé můžete, i když tam nemáte jízdenku, tak vlastně v RegioJetu neexistuje něco jako jízdenka bez místenky, prostě máte svoji místenku. Četla jsem na stránkách, že pokud se třeba stane, že to dětský kupé není úplně plný a přišla by tam nějaká maminka z jiné části vozu, tak vlastně záleží to na ostatních cestujících, jestli oni tu maminku tam jakoby nechají s nima být v tom kupé. Nespolíhala bych na to, protože většinou to dětský kupé je opravdu brzo vyprodaný. Já jsem si zrovna včera kupovala jízdenky, chtěla jsem se kouknout na jízdenky pro příští týden, bylo to ještě víc než týden, a už jako nebyly vůbec volný místa v tom dětském kupé, takže jsem kupovala až za 2 týdny. Pokud plánujete cestu, opravdu to kupte co nejdřív, protože tady tyhle lístky brzo mizej. Co bych vám určitě chtěla nejvíc zdůraznit, byla to chyba, kterou já jsem vlastně udělala při tom našem prvním výletu. Když jsem kupovala jízdenky, tak jsem vlastně u mě v aplikaci mobilní RegioJetu hledala tu jízdenku a dala jsem tam prostě dospělý a nevím, jestli jsem to nezaškrtla, nebo jsem to zaškrtla špatně. Důležitý je, aby vy jste tam zaškrtli vždycky dospělý a potom doprovázené dítě, protože pokud vy nezaškrtnete doprovázené dítě, tak automaticky vám to neukáže volný sedačky v kupé a vypadá to jako, že to kupé je vyprodáno, ať už se koukáte jakýkoliv čas, jakýkoliv den. Takže tohle je opravdu důležitý, protože vám to neukáže volná místa v dětském kupé, pokud vy tam nezaškrtnete doprovázené dítě. Taky se to stalo několika maminkách, ve zprávách jsem jim to potom poradila a říkali, super, už mi to naběhlo, takže na tohle určitě myslete. Ty teda k té samotné cestě, jak už jsem říkala, měli jsme skládací kočárek a plus teda je důležitý mít volné ruce, takže já jsem se prostě zbalila poprvé do krosny, po druhý už jsem to zvládla jen do takového většího batušku, ale určitě bych nedoporučovala mít něco dalšího do ruky. Protože ten kočárek vám může někdo pomoct zvednout a dojedete si hned do kupéčka, nebo máte sebou třeba nosítko, to k tomu se dostaneme, to je úžasná věc do vlaku. Nosítko můžete mít děťátko na sobě, kočárek složíte zase, vám někdo pomůže do kupéčka. Vůbec se toho nebojte, to je taky jako hrozně častý dotaz, že se bojíte toho nastupování, jak to zvládnete. Je tam ten steward. Steward vždycky stojí u každého vstupu do vagónu a prostě nabídne vám pomoc sám, anebo si o ní řekněte, to je úplně normální, je to prostě, ať už jako v rámci služby, tak v rámci prostě nějaký běžný pomoci mezi náma lidma. Kdyby se náhodou stalo, že by pomáhal někomu dalšímu, odchyťte si cestujícího. Jako já jsem si tady v Praze někdy s těma starýma tramvajema na to tak zvykla, že prostě je to pro mě úplně běžný, že poprosím o pomoc. Je to to nejmenší, co ty lidi můžou udělat, že vám prostě pomůžou zvednout kočárek a vůbec se tady toho nebojte, nenechte se tady tímhle odradit, opravdu ten nástup je ve finále potom, když jste připravený, tak je to to nejmenší. Takže to jsem říkala, krosnu, mít volný ruce, k nosítku se dostanu, ještě je velice důležitý. Já jsem si hodně dlouho myslela, že vlastně to řazení vlaku u RegioJetu nikde nedohledám, že to je po každý jinak, ale taky v aplikaci to dohledatelný je, když si rozkliknete ten spoj, tu jízdenku toho spoje, kterou jste si koupili, tak tam vidíte i řazení vagónu, což je hodně důležitý, protože potom přesně když vlak třeba nepřijede zrovna s nějakým předstihem, tak nemusíte řešit to, že tam potom budete sprintovat po peronu, takže podívat se, jak je řazení vlaku. Často to dětský kupéčko bývá třeba až v posledním vagónu, takže ať opravdu nemusíte přebíhat přes celou dílku toho nástupiště. Tak jo, jsme teda, máme složený kočárek, máme krásně krosnu na zádech, volné ruce, dostaneme se do vlaku, jsme tam, jsme happy. Nejlepší je, když ještě narazíte na nějakou super maminku, která má třeba stejně starý dítě a ty děti si spolu vyhrajou, neřešíte, že se jeden druhýmu hrabou v kočáru a podobně, to je vždycky takový příjemný bonus. Ale jsme teda ve vlaku. No a teď se dostaneme k tomu nosítku. Já jsem se snažila vybírat vždycky spoje tak, aby mi to vyšlo aspoň na nějaký ten spánek Andrease, protože je to přece jenom příjemnější, když i vy z té jízdy vlakem něco máte, když si můžete chvilku poslouchat písničky, něco si přečíst, být na telefonu a podobně. Takže proto je pro mě určitě důležitý mít sebou nosítko. Já teda upřímně nevím, jestli bych tam Andrease nějak uspala v kočárku, protože neskoušela jsem to. Možný to je, že by se to povedlo, ale neskoušela jsem to. Vždycky jsem brala na jistotu to nosítko, protože Andrease je takhle zvyklej od malička, že i když jsme třeba byli někde na návštěvě,
tak v nosítku on mi usnul a nevadily mu nějaký okolní zvuky. Prostě v tom nosítku ho jako nic moc neruší. V kočárku je to trošinku složitější s tím uspáváním, takhle třeba, kde je rušno. Nosítko je skvělý v tom, že vy tam prostě jste schopný i nakojit, aniž by to prakticky někdo viděl. Tím nechci říkat, že nikdo nesmí vidět, jak kojíme, ale nemusíte nic řešit. Prostě máte tady děťátko, má tady hlavu a vy kojíte. Nikdo si toho ani nevšimne, takže to je jako velice příjemná věc. Určitě se oblíct tak, aby to kojení bylo co nejjednodušší, takže tričko, který třeba buď je kojící, anebo víte, že ho nějak jako jednoduše nadzvednete. Já teda většinou jsem šla s Andreasem na chodbu anebo na konec toho vagónu, kde jsem si zajistila trošku i takový ten šum toho vlaku. Měla jsem ho v tom nosítku, jsme v situaci, kdy se mu chce spát, jo? Takže když jsem ho tam jako pohupovala, nakojila, on mi usnul. V nosítku jsem si ho pak nechala, nikam jsem ho už nepřendávala a spal takhle, já jsem si prostě sedla, dělala jsem si svoje věci. Stalo se tím, že vlastně v tom nosítku na mě spí jako daleko díl, než když by ležel sám, tak opravdu se stalo, že mi prospal prostě 2,5 hodiny cesty. Bylo to nádherný, říkala jsem si, čím jsem si tady tohle zasloužila. Takže opravdu, abych to jako nějak zhrnula, tak nosítko do vlaku, pokud jste na to zvyklí, pokud děti to mají rádi, tak určitě je to skvělá možnost, jak to děťátko v klidu uspat. A nebo třeba i možnost toho, jak se v klidu dostat do toho vlaku, že vy si složíte kočárek, děťátko máte u sebe a vlastně jdete, nemusíte jako řešit jedno v jedné ruce dítě, v druhý kočár. Takže takhle, jestli máte nosítko, určitě ho berte sebou. V rámci přípravy na cestu je určitě důležitý mít sebou nějakou svačinu nebo prostě jakýkoliv drobnosti k jídlu, čím se to dítě taky zabaví. Ne, že bych chtěla jídlo dávat jako prostě jenom na zabavení, ale prostě je to důležitý, abyste potom nemuseli v tom vlaku řešit, že něco zrovna pro to děťátko nemáte. RegioJet je za mě super v tom, že opravdu jejich nabídka jídla je taková, že si tam vyberete. Já upřímně teď poslední dvě cesty. To nevím, kdy na to video budete koukat, ale oni tu nabídku mění. Takže to, co říkám, že tam momentálně, tak tam zrovna nemusí být, mrkněte na stránky. Ale momentálně tam mají výborný risotto, rečetový risotto. Prostě risotto ve vlaku si představíte, jakože to asi nebude moc dobrý. Je to výtečný, já jsem se na to těšila, hned jsem si to objednávala znova, fakt mi to chutnalo. Ale teda, když se kouknu na to, co by tam bylo třeba pro ty děti, tak vím, že tam mají nějakou polívku, myslím, že tam byla nějaká dýňová nebo rajčatová polívka, mají tam ovoce sušeným mrazem, pak tam mají řecký jogurt s lesními plody, takže jako dá se tam vybrat, ale rozhodně bych se na to nespolíhala, protože nikdo vám nezaručí, že to zrovna třeba nebude vyprodaný a podobně. Takže určitě vzít si sebou nějaký třeba sušenky, nějaký právě třeba to ovoce sušeným mrazem, udělat si třeba na cestu nějaký lívance, vzít čerstvý ovoce a podobně. Určitě nepodcenit tu svačinku pro dítě, vy si tam prostě něco můžete objednat, ale hlavně, aby to děťátko mělo něco pro sebe. Jak jsem teda říkala, v tom kupéčku je buď televize, na který běží podle mě třeba 6 pohádek, který se dají přepínat, a plus tam je bedna kostek. Za mě je takový mínus, že ta televize se nedá vypnout, nebo jsem to neskoumala, ale tlačítko tam na to není. Takže většinou, když tam jsou takhle ty menší děti, tak jsme to prostě stlumili, protože oni na to nekoukali. Ale třeba když jsem jela s většíma dětma 4-5 let, tak ty prostě si tam pustili pohádku a byli šťastní, takže tady tahle možnost tam je. Plus, jak říkám, jsou tam ty kostky, ale stalo se mi, že jednou tam kostky nebyly. Určitě bych nespolíhala jenom na to, takže vzít do vlaku i nějakou zábavu pro dítě, nějakou zajímavou knížku, přesně třeba i nějaký malý Lego, ať si může skládat, nějaký autíčko, záleží, co mají ty děti rádi, to asi každá máma bude vědět nejlíp. Já teď uvažuji, co bych tak jako ještě k cestě vlakem řekla a jaký jako další tipy vám dát. Ale mám takový pocit, že pro mě už ta cesta je fakt jako tak pohodová, že přesně nastoupíme, Andreas buď si zdřímne, nebo si tam hraje s těma kostkama, on už se jako na ně těší, jak si je pamatuje, nebo teď už se díváme i z okna, prostě opravdu si jako užívá tu cestu, samozřejmě podél trati, několikrát potkáte bagr, takže největší vzrušení celé cesty, vláčky a bagr. Skvělý je prostě, když fakt narazíte na nějakou fajn maminku s dítětem, že i ty děti už si teď vyhrajou. Já ještě vlastně, co jsem chtěla říct takhle ze začátku, kdy my jsme jeli poprvé, tak to bylo, pro mě to byl takovej milník toho, že už Andreas seděl, protože já nevím, jak to jako máte vy, ale pro mě i třeba celkově, co se týče manipulace i jako na plavání, kam chodíme a tak,
tak prostě ta manipulace v té šatně nebo potom v tom kupečku na cestách, prostě bylo to opravdu jednodušší, když už Andreas seděl. Takže já jsem to tak nějak jako nechávala na ten bod, už ani nevím zpětně, jestli to takhle jako vyšlo, ale prostě pro mě to rozhodně bylo jednodušší i z toho pohledu, že teda jsme mohli vzít ten skládací kočár a neřešila jsem tu korbičku. No já si teda myslím, že to by bylo z mojí strany všechno. Já doufám, že jsem vám tady jako dala ty důležité informace, důležité tipy. Pokud byste měli ještě nějaký konkrétní otázky, můžete je nechat dole pod videem, případně udělám druhou část tady tohohle videa, cestování vlakem, otázky, odpovědi, záleží, jestli tam něco takového přistane. Všem mámám a celkově rodičům opravdu vzkazuju, nebojte se toho. Vypadá to jako velká věc, ale ve finále udělejme těm dětem z toho prostě zážitek. My taky si z toho udělejme zážitek, nestresujme se věcma jako nástup a podobně, protože to prostě bude v pohodě, někdo nám pomůže, zvládneme to a je to prostě neskutečná pohoda v tom vlaku, kde to dítě nemusí být připoutaný v sedačce. Prostě opravdu jako si tam vyhraje. Potom i to šmejdění uličkou, že jo, koukání na lidi, já už to fakt beru jako srandu. Doufám, že jsem teď někoho nakopla k tomu, aby třeba právě podnikli nějaký výlety, když děťátko úplně nemusí to auto, tak opravdu tím vlakem. V Česku to máme fakt super. Vlakem se dá dostat všude, máme tady nádhernou tu infrastrukturu. Takže se toho nebojte. No a pojďte si prostě užít tady tohle krásný období, kdy nám začíná být venku hezky. A myslím si, že na ty výlety vlakem je to úplně ideální. Tak jo, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Jak jsem říkala, nechte v komentářích klidně případné otázky a já se na vás budu těšit zase příště.